Takže tady kousek pod Houskou se díváme do takového prostoru, který patrně původně mohl být lomem a později do toho lomu dovnitř mohla být vestavěna nějaká stavba. Tam máme takový hřebínek, dolů tam jsou skalky už. No a my tady teďka také se dáme do toho lomu, který, jak říkám, teoreticky, pouze čistě teoreticky, mohl být koncipován tak, aby tady vznikl takovýto prostor, kde byly vestavěné stavby. Nasvědčovaly by tomu i takové nějaké kameny, které tady jsou ponechány. Jestli se jedná o nějakou rozvalenou zeď, protože samozřejmě později byl určitě ten prostor těch kamenů zbaven a byly odebrány a odneseny na stavbu domků v Horní Housce, ale ta koncepce vždycky toho lomu byla nějaká, to znamená buď tak, aby tam mohl vzniknout skalní byt, skalní sušárna, případně nějaké sklípky. No a tady v těch místech to mohlo být tak, že to bylo koncipováno tak, aby tady vznikl rovný prostor. Tady nahoře vidíme ještě jedno takové patro, také, jak je vidět, takto stesané. A tady dole mohl vzniknout rovný prostor vlastně na hraně toho svahu skály a do něj mohla být vestavěna hájovna nebo nějaký menší hospodářský objekt nebo něco podobného. Tady, když se takhle přichází, tak vlastně a tadyhle je ta nejvyšší část. No a tadyhle je potom vlastně takové oddělení, takže to byla taková skalka, vlastně taková oddělená ze všech stran dolů údolím, tady takovými jakýmisi přírodními příkopy a mohla sloužit nějaké stavbě, nějaké usedlosti nebo něčeho podobného.